Dobrý. Takže to pozvání a za polívku jsme remek, který nehraje 15 minut, ale 17. Takže bude hrát 17 minut. Pojďte víš. Thank you.
konečně na koncertě, na který jsou odvážený. Takže pro všechny lidi, kteří nechodí běžně na hardcoreový koncerty z té části sekty, o kterých se pohybujeme, chci říct, že jako kapela podporujeme veganský životní styl. Maso je važa.